Tepelné čerpadlo Kaisai Split 6 kW. Dobrý den, dovolte mi, abych vám představil tepelné čerpadlo Kaisai Split o výkonu 6 kW. Toto zařízení představuje moderní a úsporné řešení vytápění ohřevu vody pro rodinné domy. Tady vidíte venkovní jednotku. Princip fungování je jednoduchý, čerpadlo odebírá energii z venkovního vzduchu a předává ji do topného systému uvnitř domu. Jednotka je tichá, kompaktní a spolehlivě pracuje i při nízkých venkovních teplotách. Uvnitř se nachází kompletní technologie. Akumulační nádoba na 100 litrů, zásobník na teplou vodu objemu 200 litrů, trojcestný ventil, oběhové čerpadlo a termostat, který řídí celý provoz. Systém je navržen tak, aby pracoval pilně automaticky a nevyžadoval složité ovládání. Tepelné čerpadlo zajišťuje jak vytápění objektu, tak ohřev teplé užitkové vody. Díky akumulační nádobě se energie efektivně ukládá. Systém je stabilní a spolehlivý. Stačí nastavit požadovanou teplotu a čerpadlo se o vše postará samo. Hlavní výhodou tepelného čerpadla Kaisai je nízká spotřeba elektřiny a vysoká účinnost, díky které se významně snižují provozní náklady domácnosti. Na tento systém je navíc možné čerpat dotaci z programu Nová zelená úsporám, což zkracuje dobu návratnosti investice. Pokud hledáte moderní, úsporné a ekologické řešení vytápění, tepelné čerpadlo Kaisai Split 6 kW je skvělá volba. Dodávku a montáž nabízíme na klíč, včetně veškerého potřebného materiálu. Pro více informací mě kontaktujte na telefonu 77 656 0840. Děkuji, že jste se dívali.